Ahoj všichni, moc vás zdravím u prvního videa, který je takový úvodní k tématu zvířat a k léčení zvířat, kterému se na tomhle kanálu budu věnovat. Budeme se bavit o tom, co jsou zvířata za bytosti a jaký mají poslání, jaká je jejich role. Zvířata jsou světelné bytosti. To znamená, že mají čistý záměry, že chtějí upřímně pomoct, poradit, nasměrovat, je jim blízký, cítit lásku. Jsou takový citliví, vnímaví, empatický, láskyplný. Jsou to bytosti, které pro nás chtějí to nejlepší, když to hodně zjednoduším. A právě ve formě zvířat chodí sem na planetu Zemi proto, aby nám pomáhali plnit naše zkoušky, zvědomovat si a řešit osobní témata, poukazovat třeba na to, co není úplně v pořádku, co si my jako lidi nechceme přiznat, co je třeba potřeba změnit. Jsou tady takový průvodci proto, aby to pro nás nebylo tak těžký a náročný, aby jsme měli větší šanci to zvládnout, dosáhnout v tomhle životě toho, co si přejeme, vyřešit si nějaký trápení, který se nám do té doby vyřešit nedařilo. Jsou takovým naším zrcadlem. A právě proto není náhoda, jaký máte teď vedle sebe zvíře. Proč zrovna takováhle osobnost, tohle konkrétní zvíře vám přišlo do cesty a vám přišlo na vaší cestě pomoct s něčím pro vás hodně důležitým. Málo kdo se ale na zvířata dívá jako na nějaký nástroj ke zvědomění, jako na průvodce, který nás může něco naučit, díky kterému se můžeme posouvat. A spoustu lidí trápí, když třeba se zvířeti děje nějaký zdravotní problém, když má třeba silný strachy z něčeho, když je třeba nějakým způsobem agresivní ze strachu, když se mu prostě děje něco, co my vyhodnotíme jako negativní a vůbec tam není ten prvek toho, jak to souvisí se mnou, to, co se mýmu zvířeti děje, na co moje zvíře poukazuje. Co mi vyvolává za emoce? Jak to se mnou prostě souvisí? A to je právě na tom to nejdůležitější, protože zvířata poukazují na to, co máme tady, co si máme vyřešit, co si nechceme přiznat, co potlačujeme, co volá o tu pozornost, aby jsme to už vyřešili a třeba bez té bolesti šli dál. Poukazují tím, že se v nás snaží vyvolat emoce. Silné emoce svým chováním nebo tím, že mají nějaký zdravotní obtíže a problém. Aby jsme věděli, kudy jít, aby ty emoce byly takovým klíčem k tomu, aha, tak se mnou to souvisí. Co mi moje zvíře teda ukazuje? Co já mám tady, že se to mýmu zvířeti děje? A když vy si takhle přehodíte ten úhel pohledu, tak věřím, že se vám uleví. A díky tomu věřím, že i najednou v těch situacích, kde jste teď viděli, že to nemá řešení, že to tak musí být, kde jste se třeba snažili svýmu zvířeti poskytnout lásku, nějaký bezpečí, přijmout ho takový, jaký je, ale stejně vás to dál trápilo, najednou uvidíte třeba i potenciál, najednou uvidíte tu cestu, že z toho jde ven. Jenom jste třeba neřešili do té doby sami sebe a to, jak to souvisí s váma. A chápu, že vám to připadalo neřešitelný, že jste spíš zaujali ten postoj toho, že přijmete vaše zvíře, přijmete to, co se mu děje, budete se mu snažit pomáhat tak, jak zrovna budete umět. Tomu rozumím, ale právě mnohem efektivnější je s tím zvířetem spolupracovat. Pokud to, co se vašemu zvířeti děje, ve vás vyvolává silný negativní emoce, trápí vás to, nějakým způsobem vás to bolí, tak je to něco, co byste si měli vyřešit i vy sami tady za sebe. A je dost pravděpodobný, že když si to vyřešíte, tak to vaše zvíře najednou nebude mít důvod se nějak chovat. Najednou se vám promění před očima, přestane se něčeho bát, nebo vy ty situace začnete zvládat úplně s klidem a to vašemu zvířeti pomůže, že se o vás bude moct třeba opřít v tu situaci, kdy samo prožívá nějaký třeba stres nepříjemný. A vy, když to takhle chytíte za správný konec a začnete tam řešit i sami sebe, začnete na to nahlížet tak, že to je něco, na čem si máte něco uvědomit sami o sobě.
že to je příležitost, jak sami sobě ulevit, nejenom vašemu zvířeti, ale i vám samotným, že to vaše zvíře to dělá s nějakým záměrem vám pomoct a že si pro vás přeje to, abyste byli šťastní, aby se vám ulevilo, tak věřím, že vám to extrémně pomůže a můžete být překvapený, jak moc se vaše zvíře promění, jak bude najednou šťastný, když ucítí, že vy ho vnímáte, že vy chápete jeho roli, že vy vnímáte, co se vám snaží říct, že vás to zajímá a začne to třeba naznačovat ještě jinýma způsobama. Začne hledat další cesty, jak s váma komunikovat. Jak třeba nepoukazovat na to, co máte tady, tak dramatickým způsobem. Začnete se svým zvířetem rozvíjet váš vztah jiným způsobem než doteď. A je to hodně důležitý, protože když to zvíře se snaží třeba poukázat, dám příklad, na vaše nějaký trauma z dětství, který vy si tady nosíte a který vám třeba ničí vztahy a který vás bolí, který je jak taková koule na noze a vaše zvíře vám na to poukazuje. Nejdřív ve vás vyvolá podobný pocity tím, že třeba venku začne štěkat najednou na projíždějící auta. A ve vás to vyvolá třeba tuhletu velkou bolest, kterou jste cítili v tom dětství. A nemusíte si to v tu chvilku uvědomit, že to je z té situace. Můžete prostě jen cítit bolest. A když vy to v sobě zatlačíte a budete jenom řešit to vaše zvíře, budete chodit k odborníkům, aby vám pomohli, jak třeba tomu zvířeti líp rozumět, jak jemu pomoct, tak tam chybí ta vaše část, ale co se vám to zvíře snaží říct. A když vy si tohleto nezvědomíte, aha, tak já jsem přitom třeba cítila tuhle strašnou bolest, tak já najdu řešení, jak si to vyřešit. Já zjistím teda, co v sobě mám, co je ta pravda, co mě tady nejvíc svazuje, na co moje zvíře poukazuje. Tak ta situace se nemůže zlepšit. Není pravděpodobný, že se bude lepšit. Bude to s největší pravděpodobností horší a horší, protože to zvíře zjistí, aha, tak já když jsem zaštěkalo na auta a vyvolal jsem ten pocit, tak to nestačilo. Nebyl to dostatečně silný pocit. Tak já třeba budu štěkat ještě 3krát tolik. A začne se to stupňovat. A když to nezabere a už takhle je to každý den, štěká už na všechno, může se přetrhnout, aby vám řeklo, cítíš tu bolest, přiznej si to, řeš, proč jí máš, můžeš si od ní ulevit, tak začne hledat jiné cesty, jak vám na to poukázat. A už právě třeba přijde nějaký zdravotní problém, něco, co pro vás je nejvíc bolestivý, aby vám to ještě víc poukázalo na to, jak strašnou bolest přitom cítíte a mohli jste si ji vyřešit. A tohle, když tam chybí a vy si tu bolest nevyřešíte a ani třeba nevíte, že vaše zvíře na ní poukazuje, někdy jste třeba tenhle názor neslyšeli, tak potom chápu, že to je hrozně těžký a složitý a vypadá to neřešitelně. Ale i proto jsem vám tohle video chtěla natočit, abyste na to dostali jiný úhel pohledu, abyste si rozpomněli na to, proč tady zvířata jsou, aby pro vás bylo snazší vidět v tom nějakou naději, nevidět to jenom jako obrovskou tragédii, jako něco, co je hodně náročný, jako něco, co vás bude dál trápit, nebo co se třeba nemusí úplně zlepšit. Ale když vy změníte přístup, tak je velká pravděpodobnost, že se ta situace začne měnit. Vy začnete tu situaci řešit i sami za sebe. Začnete v té situaci vnímat i sami sebe a to si právě ty zvířata přejou. To je to jejich poslání. Vést vás k tomu, abyste si uvědomili, co cítíte a proč, jak se cítíte, co byste chtěli, aby vás vedli k sobě. Pomáhat zvířatům znamená do veliké míry pomáhat sami sobě. A právě to si i zvířata přejou, aby nějakým způsobem zaznělo, aby to už byla běžná informace, aby jí mělo více lidí, aby více lidí mohlo svýmu zvířeti pomoct a aby to měli i zvířata jednodušší, protože zatím je moc lidí tímhle stylem nevnímá. Takhle už je to dneska všechno. Za mě zaznělo to nejdůležitější
a doufám, že vám to pomohlo změnit úhel pohledu na to, co se svým zvířetem zažíváte a že vám to otevřelo cestu k tomu, jak se svým zvířetem mít harmoničtější vztah, jak se vzájemně chápat a jak vzájemně ty situace, které teď řešíte, vyřešit. Tak se mějte moc hezky a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!